Dobrý večer u dalšího Hate Free Talku, série živě streamovaných rozhovorů z Česka i zahraničí. Dnes je naší hostkou herečka, zpěvačka a skautka Marta Isová. Ta nedávno zazářila v roli Dany Zátopkové ve filmu Zátopek a manžele Zátopkovi patří bez pochyby mezi největší sportovní legendy Československa. Jejich odkaz ale netkví jen v radosti z vítězství a sportu. Jak to bylo s jejich partnerstvím? Může nám příběh manželů Zátopkových dát i inspiraci do rovnocenných vztahů? A dají se určité hodnoty pro vztahy aplikovat na celou českou společnost? S Martou Isovou se budeme bavit nejen o tom, ale taky o hodnotách, které má smysl v české společnosti obhajovat a proč se osobně angažovat proti násilí a nenávisti. Připomínám, že otázky můžete pokládat i vy, a to přidáním komentu tady na Facebooku přímo pod stream. Moje jméno je Jirka Páša a budu dnešní Hate Free Talk moderovat. Ahoj Marto, děkujeme, že jsi tu dnes s námi. Ahoj Jirko a zdravím všechny, dobrý večer. Já děkuju, že jste mě pozvali. Já jsem velká faninka Hate Free Culture, takže pro mě to je čest. Děkujeme. Začněme od tvé nedávné role Dany Zátopkové. Co se dá díky tomu příběhu sportovců a manželů získat jako inspirace do vyrovnaných vztahů mezi muži a ženami, případně do vyrovnaných vztahů mezi kýmkoliv jiným? Je tam něco významného, co tě po dobu práce na tom filmu opravdu oslovilo? Ta práce na tom filmu byla dlouhá, intenzivní a těch věcí, které ke mně promlouvaly během té doby, bylo mnoho. To bylo takový, jako když loupeš cibuli a vlastně odkryváš ty jednotlivé vrstvy, takhle vlastně jsme se my s Václavem a s Davidem, protože my jsme pracovali hodně intenzivně, takhle ta naše svatá trojice jsme tomu říkali, tak jsme vlastně si rozdělili to, že jsme jako četli, někdo četl z těch pramenů, někdo z jiných, koukali jsme se společně na dokumenty, ponořili jsme se do toho příběhu dost hluboce. A samozřejmě postupně nám Dana s Emilem přirůstaly k srdci a dostávali jsme se jako vlastně k ním blíž a blíž. Ten vztah jejich byl nesmírně zajímavý. Samozřejmě je taky strašně důležitý, v jaký době vlastně ho žili. A to na to mělo taky obrovský vliv. Já jsem vlastně nedávno přemýšlela nad tím, že kromě toho, že Dana Zátopková, se kterou jsem měla to štěstí se potkávat a trávit s ní čas díky přípravám na ten film a díky mým kamarádům sportovcům, který mě s ní seznámili a umožnili mi to a díky Daně, která velkoryse na to přistoupila, tak kromě toho, že ona byla úžasná osoba, bytost jako taková, tak jsem si uvědomila, jaký to vlastně je úžasný, že jsem se setkávala s člověkem, který zažil takový zlomy v té naší historii. Ona byla vlastně, ona prošla, že jo, mládím ve druhé světové válce, potom vlastně ty pováleční léta, komunismus, revoluce. Ona zažila za svůj život obrovský změny a vlastně všechny ty zásadní momenty naší novodobé historie. A strávit čas takovým člověkem ne tak, že čteš jeho memoáry nebo rozhovory nebo se díváš na dokumenty, ale můžeš s tím člověkem mluvit, to má úplně jinou hodnotu. Pro mě to opravdu mělo velikou hodnotu a Dana ještě byla jako mimořádně bystrý mysli a břitkýho humoru, takže samozřejmě všechny ty věci uměla krásně pojmenovat a vtipně glosovat a zároveň si myslím, že byla velice hluboký člověk, takže to prožívala velmi silně. A co se toho vztahu týče, to je na strašně dlouhý povídání, jo. Je to stejně jako každý vztah. I tenhle byl nesmírně komplikovaný, složitý a zároveň velice silný a myslím si, že láskyplný. Myslím si, že to taky bylo právě hodně daný tou dobou, jo. Že ta doba ještě víc než kterákoliv jiná, vlastně jako ta doba, kdy Emil začal být slavný, což byl vlastně
což byly 50. léta nejvíc, že jo, kdy on tak ta jeho hvězda začala svítit. Tak ta doba byla nejenom složitá politicky, společensky, ale myslím si, že i jako co se týče toho rozložení jako tý ženský a mužský síly nebo prostě vůbec jako toho hlasu, který byl ženám dávaný, takže to, že to bylo jako nespravedlivý rozložení, jo? Že vlastně jako ta Dana asi mnohem víc než třeba my dneska se potýkala s tím, že ta představa byla taková, že, jo, že žena má být prostě doma a starat se o toho muže. A ta Emilová hvězda svítila velice jasně, takže si myslím, že pro ní to muselo být jako velmi, velmi složitý. Protože zároveň ona byla taky sportovkyně a prostě jí to, co dělalo, bavilo a myslím si, že měla touhu v tom sportu něco dokázat, ale myslím si, že vlastně u té Dany byl rozdíl od Emila v tom, že Dana byla tak nějak pevně, velice pevně zakořeněná v zemi. Člověk jako nějakých pevných zásad, ona byla z velice zajímavý rodiny, narodila se v Uherském Hradišti, nebo ona se nenarodila v Uherském Hradišti, ale žili tam vlastně, jako vyrůstala tam a ta její rodina byly vzdělaný lidi, otec byl voják, byla to vlastně taková ta prvorepubliková elita, takže na ní potom bylo nahlíženo jako na buržoázní dcerku potom vlastně, když chodila s Emilem, ale myslím si, že tohle to její rodinný zázemí, který kromě toho, že mělo vysokou úroveň vzdělanosti, tak si myslím, že bylo i velice láskyplný. A takže ta Dana, na rozdíl od Emila, který vyrostl opravdu v poměrně chudých vlastně poměrech a měl hodně sourozenců a myslím si, že on zažil skutečně to, co to znamená mít hlad a být chudej. Tak a to prostředí samozřejmě tím bylo velice ovlivněné, takže on vzpomínal na to, že třeba maminka si je někdy pletla, že nevěděla, který z dětí jak se jmenuje, tak to si myslím, že to dané prostředí, ze kterého vycházela, bylo velice jako stabilní a silný a že to potom vlastně v tom životě na ní i bylo znát, že ona měla tenhle ten pevný základ a určitý sebevědomí a vědomí jako osvíceně. O to víc si myslím, že musela asi bojovat s tím, že byla vlastně vždycky ta druhá a myslím si, že tam ten stín tam byl vlastně jako cítit, kdykoliv jsme se o tom bavili, třeba o těchhle těch momentech jako olympiády nebo vůbec přípravy sportovní a tak, tak ona často zdůrazňovala to, že ten její prostor byl úplně jiný než Emilův. Že ona vlastně pracovala v úplně jiných podmínkách, než jaký byly dopřávaný jemu. A bez pochyby se to v tom vztahu odráželo, jako určitá rivalita, si myslím, že tam byla. Ale zároveň si myslím, že oni byli opravdu veliký parťáci a kamarádi, jako hluboký přátelství, že je pojilo. Já tady mám jeden citát od Dany Zátopkové. Není mi líto, že Emil byl víc vidět, viděla jsem v něm atletický fenomén, který si jde za svým snem. Zázemí jsem mu ale dělala. Například jsem za něj vyřizovala korespondenci, starala se o auto a podobné věci. I přesto, že ta Dana byla poměrně sebevědomá a dokázala ustát život vedle jednoho z největších vlastně sportovců 20. století, je asi jasné, že to zázemí dělala víc ona a nevím, jestli to Emil jako chápal. Těžko říct, těžko tohle posoudit. Já si myslím, že Emil byl hodně zacílený na ten sport a že on byl, což díky tomu se stal takovým fenoménem a ta jeho buldočí síla a píle, se kterou do těch věcí šel, je opravdu neuvěřitelná a mě nepřestává fascinovat. Nicméně si dovedu představit, jak je těžký vedle takovýhleho člověka žít. Jo? A vlastně vždycky jakmile ten jeden v tom páru je takhle
jako hluboce zažraný do toho, co dělá, a takhle ambiciózní, jak Emil byl, a opravdu jako jednosměrně zaměřený, tak si myslím, že pro toho druhého člověka to je strašně těžký a že to vyžaduje opravdu jako velkou míru tolerance, nějakého jako vnitřního klidu a lásky k tomu člověku, protože to, i když odhlídnu od toho, že Dana taky byla sportovkyně a že byla taky mimořádná sportovkyně, což vlastně jakoby velice často tam zanikalo v tom potlesku, který patřil Emilovi, tak si myslím, že i člověk, který jako žena, která třeba přistupuje k tomu, takže má jako mimořádného manžela a sama nemá ambici v něčem něco dokazovat a jenom se o něj stará, takže i v takovémhle nastavení ve vztahu jako člověk narazí na to, že vlastně mu to začne líst krkem, že on je ten, který prostě tam zařizuje všechny praktické věci a v podstatě udržuje ten vztah, ten život v chodu, a ten druhý člověk prostě jede na vlně jako toho svého opojení tím, co dělá. Jako je to těžký a najít v tomhletom harmonii je nesmírně složitý. Jako já musím říct, že my vlastně taky, protože můj muž David je režisér a scénárista a producent a spoustu toho dělá a já taky mám ráda strašně svoji práci a baví mě a jsem šťastná, že se jí můžu věnovat a musím říct, že tohleto téma je téma, který řeším vlastně každý den, do jaký míry, jak to vybalancovat, aby ta rodina fungovala, aby děti cítili, že je milujeme, že máme o ně zájem a máme čas se jim věnovat. A aby jsme my dva i vybalancovali to mezi sebou v tom vztahu vlastně, aby ani jeden z nás neměl pocit, že ten druhý už zachází jakoby do toho mýho prostoru a čerpá z těch mých zdrojů energie a zároveň, aby jako člověk udržel vlastně nějaký jako vztah k té práci. Je to fakt těžký a ta doba zase naše, si myslím, že oproti té době, ve které žili Dana s Emilem, tak v mnohem je jednodušší, ale je jako rychlá. Je rychlá a těch věmů a požadavků je hodně. Tak to je možná zase takový rozdíl oproti ním, ale myslím si, že u nich taky bylo důležitý to, že oni oba byli z Moravy a měli strašně rádi přírodu a vlastně jako nějakým způsobem byli připoutaní k těm tradicím a zvykům a rádi se i k tomu vraceli, tak to si myslím, že taky bylo jako takový silný pojítko mezi nima, tahle ta láska k nějakým kořenům a že si to přenesli vlastně i do toho pozdějšího života v Praze a určitě to taky jako bylo zdrojem jako nějaký hloubky mezi nima, si dovedu představit. Když se podíváme na oba vztahy, teda ten tvůj a Zátopkových, myslíš si, že tou sílou, která je může udržet i přesto, že oba dva mají třeba různé priority a je těžký to vlastně jako dát dohromady, oba jsou nějakým způsobem úspěšní nebo jako intenzivně se zabývají tím, co dělají. Je klíčem ta komunikace a sebevědomí si říct o to, kde je náš společný prostor, kde je prostor jenom pro mě? Jednoznačně. Já jsem vlastně došla k tomu, že jediná možnost, jak se v tomhletom dá žít a jak tu rovnováhu člověk, to já ani nemám ambicí pořád mít, jo, ale pořád ji vlastně nějak hledám. A jediný způsob, zatím jsem nenašla lepší, než je prostě nějaký otevřený hovor, otevřená komunikace. Je samozřejmě taky strašně důležitý, jakou formou ta komunikace probíhá, jo, jako ve chvíli, kdy to jsou nějaký výčitky, osočování, což teda se přiznávám, že mě taky jako občas ujede a když je člověk unavený, tak samozřejmě má míň energie na to, aby tyhle
pocity zpracoval a ta forma je pak horší, jo. Ale vlastně pokud se povede nějakou láskyplnou, respektující formou komunikovat otevřeně o svých potřebách, tak si myslím, že to je vlastně jediná možnost, jak žít nějakou harmonii ve vztazích. A to nejenom v vztazích partnerských, ale ve všech ostatních rodinných. Všechny vztahy jsou složitý, že jo? Jako všechny dlouhodobé vztahy vyžadují péči a člověk se jima musí zabývat. A myslím si, že ta otevřená komunikace pro mě třeba je opravdu strašně důležitá. Protože jakmile jako tam něco člověk nechá díl, než je zdrávo, tak ono to pak začne zahnívat a pak to roste a bují a není z toho nikdy nic moc dobrýho. Teda mám takovou zkušenost, no. Takže já se snažím vyndavat a průběžně čistit. Ty jsi ve filmu Dukla 61 hrála havířskou vdovu. A mě při sledování toho filmu zaujalo a chtěl jsem se zeptat, jestli tě i tenhle příběh naučil něco o vztazích. Ty ženy, které byly tak nějak v pozadí za těmi hrdiny havíři, bavíme se o 60. letech, o tom, kdy havíři byli jedni z největších jako hrdinů prominentů společnosti a ty ženy byly dost v pozadí za nima. Naučilo tě to taky něco? Hele, každý den se učím něco o vztazích a všechno, co mě potkává, tak mě učí a u Dukly 61 to nebylo jinak. Mě ten příběh celý vlastně strašně zasáhnul. Pro mě to bylo jako velmi silný zážitek, to natáčení, z mnoha různých důvodů. Já jsem vlastně vyrostla jako v takový lásce k Ostravě, protože moje máma, když skončila vysokou školu, když vystudovala divadelní fakultu nebo divadelní akademii muzických umění, tak vlastně nastoupila do angažmá do divadla Petra Bezruče v Ostravě a tam byla 8 let a byla to vlastně taková ta formativní doba po vysoké škole, co je člověk, jí bylo prostě 24, 25. Takže to byl takový ten věk, kdy člověk nejvíc toho zažívá, strašně do sebe ty věci vtahuje a 70. léta v Ostravě byly samozřejmě jako velice zvláštní doba, protože jednak vůbec jako celospolečensky Československo tehdy vlastně začínalo být normalizováno, že začala tato temná doba normalizace, což ale sebou neslo to, že vlastně do měst, jako byla Ostrava, právě odcházeli ty zajímaví lidi, kteří nemohli třeba pracovat v Praze. Jo, tohle to bylo zase to pozitivum určitý, že se vlastně na různých místech té republiky nebylo to tak jako centralizovaný na tu Prahu a vlastně se děly nesmírně zajímavé věci, což ale třeba v Ostravě dodnes v divadle se dějou velice zajímavé věci. Ale tehdy vlastně tam chodilo právě hodně lidí, kteří nemohli režírovat, psát v Praze a schovávali se tam. Takže si myslím, že ona tam opravdu zažila strašně zajímavé roky a vyprávěla nám právě vždycky o havířích, že jo? Protože v té době tam prostě ty doly jeli a ty havíři a doly byly živou součástí města a každodenního života. Takže já jsem od mámy znala tyhle ty zkazky o chlapech s podmalovanýma očima, který už v 8 ráno seděli v hospodě a pili panáky a po jejich ženách právě, který byly všechny krásně oblečený a kupovali nesmyslné množství dortů v cukrárnách, protože ty horníci vydělávali na tu dobu neuvěřitelné peníze. A tehdy moc nebylo za co to utrácet, jo? Takže máma říkala, že si pamatuje, že oni měli všichni perfektně zařízený byty, měli ty taky ty obývací stěny nejlepší, který bylo možné sehnat a kupovali obrovské množství masa, potravin, věcí, které si vlastně tehdy člověk až tak dovolit nemohl, tak oni na to dosáhli, ale bylo to samozřejmě vykoupené obrovskou úzkostí a každodenním tlakem na to, jestli se mi chlap vrátí domů z šichty nebo ne, jestli se mi syn vrátí domů z šichty nebo ne.
jako ten život si myslím, že byl nepředstavitelně tvrdý. Ty doly, to musela být tak strašně těžká práce, já si to vůbec nedovedu představit, jak fyzicky namáhavý, jak nezdravý prostředí to bylo. Takže to byl nějaký luxus a privilegium, který byl ale jako strašně těžce zaplacený. A ty vztahy, jako myslím si, ono se to asi nedá vůbec nějak generalizovat. Jo? Jako já si myslím, že prostě mezi horníkama určitě bylo spoustu manželství, které vznikly na základě lásky a romantiky, ale tak nějak jakoby obecně si myslím, že v tu dobu to bylo všechno takový nějaký praktičtější, jo? Že vlastně jako se od toho, že ta představa toho života nebyla tak romantická, že to vlastně, že tam ještě jakoby pořád mnohem silnější než dneska byl zastoupený ten faktor, že prostě chlap je ten, který ho potřebuju, aby přinesl domů peníze, aby jsme měli z čeho žít, on se postará o tohleto a já se postarám o to, aby ta rodina fungovala, já budu vychovávat děti, budu vařit, budu nakupovat, prostě zajistím chod té domácnosti. Jo. Myslím si, že jakoby tenhle druh vztahů hodně fungoval na tomhletom nějakým jako základu praktickým. Jo, pro nás vlastně dneska z dnešního pohledu jako to jsou věci, které si myslím, že třeba ustoupily trošku do pozadí. Otázkou samozřejmě je, jestli je to dobře. Já často vlastně na to myslím, jestli to velký romantický očekávání není náhodou jako zrádný pro ty vztahy, jo. Jestli vlastně to, že člověk našel prostě dobrýho parťáka do života, se kterým samozřejmě je potřeba si rozumět a sdílet nějaký základní hodnoty a pohled na určitý věci, a tak jestli vlastně to samo o sobě opravdu není takový štěstí, že by člověk už neměl pátrat nějak dál a hýčkat si prostě to, že tohle toho potkalo. No. Jako je v tomhletom třeba ta Dukla pro mě byla vlastně inspirativní, že jsem si říkala, jako že se v těch vztazích oni nějak jako nepatlali tolik, jako se v nich třeba patláme my, jo? Že nehledali vlastně jako ty věci, ale samozřejmě nedokážu říct, kolik zase jako bolesti a právě těchto těch jako nevyřčených neštěstí, které napotnali a dělali potom jako člověku neplechu a zžírali ho i jeho samotného, i v tom partnerství, tak to asi se prostě zase dělo nepoměrně víc než dneska. No. Já se ptám i proto, jestli ti nepřišlo, že když se takhle ponoříš do minulosti, že skutečně bylo pro ženy mnohem těžší se realizovat a vlastně si vykomunikovat nějaký prostor pro sebe, když ty role byly takhle jasně daný. Naopak dneska ten prostor může být až tak otevřený, že zase je těžký se v tom to vyznat. No, to jo. Je to tak prostě. Vždycky každý světlo má svůj stín, prostě přineslo to mnoho dobrýho a já jsem samozřejmě za feminismus neskutečně vděčná a vlastně se cítím být feministkou. Prostě jednoznačně jsem člověkem, který nesnese, když jakýkoliv skupině lidí jsou ubíraný nějaký práva. Ale zároveň si nemyslím, že jako muži a ženy jsou uspůsobený pro ty stejné věci, jo? Nebo jako to, že máme stejný práva, neznamená, že máme být stejný. Ta jinakost a ty role, který vlastně jako přinášíme, si myslím, že jsou jiný, ale potom taky záleží na každém vztahu. Prostě může být vztah, kde ten muž je šťastný, když je doma s dětma a stará se o ně a ta žena prostě jde a pracuje. Jako strašně záleží na těch dvou lidech, jakýchkoliv, ať je to jako muž, žena, muž, muž, žena, žena, to je jedno. Prostě v tom vztahu je především si myslím strašně důležitý, aby se oba cítili dobře a aby se cítili jako vyslyšený, slyšený. A potom už záleží na tom, jak se ty pravidla nastaví. To je asi jako nejdůležitější právě jako pořád vlastně
být v téhletý rovnováze. No. Už jsme zmiňovali 50. leta, 60. leta, tvůj vztah v 21. století. Máš pocit, že se ženám, nebo i mužům samozřejmě, kteří jsou takhle v pozadí, ať už jde o horníky nebo sportovce, kohokoliv, kdo je úspěšnější třeba v kariéře nebo se na ní víc soustředí, dostává v těch vztazích více uznání, změnila se doba, ví většina společnosti, že u každého velikého příběhu je většinou přítomen někdo jako opora a je spíše v pozadí, ale bez, a je to dobrá otázka, existoval by vůbec Emil Zátopek bez Dany Zátopkové? Určitě ne tak, jak ho vnímáme a jak ho známe. Ten příběh by byl bez Dany jiný, ale těžko říct jaký. Ale myslím si, že to jejich spojení bylo opravdu silný a že vlastně ta Dana tam byla jako určitý pevný bod a Emil byl vlastně mnohem tekutější nebo takovej jakoby rozstřelenější do mnoha různých kousíčků a myslím si, že ona pro něj opravdu představovala jistou kotvu životní a jako pevný bod ve vesmíru, ke kterému se vracel a že byl na ní svým způsobem závislej. Myslím si, že Dana to věděla, že ho hluboce obdivovala. Zároveň si myslím, že to muselo být strašně vyčerpávající, protože potom i ke konci života vlastně Emil dost pil. On měl opravdu jako velký problémy s pitím vlastně potom, což ale taky souvisí, si myslím, to je právě, ono je to hrozně těžký vlastně říct, co člověku přináší to štěstí. Že? My jsme jako teďko hodně zaměřený na tu kariéru, nebo jako já sama s tím bojuju vnitřně hodně, že si vlastně pořád musím připomínat, že tenhle ten jako vnější úspěch, dejme tomu společenský, kariérní, to není přece to, co vypovídá o skutečné hodnotě mýho života nebo mým pocitu štěstí. Jo. Myslím si, že se na to hodně jako vlastně upínáme a že to hodně určuje tu naší sebehodnotu. Ale co se Dany týče, tak si myslím, že ona zároveň jako tím, že tu kariéru taky měla velkou. Ona byla prostě olympijská vítězka, mistryně světa, nebyla žádný ořezávátko. Tak si myslím, že ona vlastně v tomhle tom směru taky jako nějakým způsobem nakrmená byla. A potom 68., kdy vlastně ten Emil byl odstavený jako od toho sportu, že jo, a vlastně jako za jeho podporu toho odboje proti Rusům nebo prostě za to, že se stal prostě hlasem lidí bojujících proti ruské invazi v srpnu 68, tak byl vlastně jako opravdu potrestaný, si myslím, velice tvrdě a na jeho život to mělo veliký dopad. On potom kopal studny, cestoval po celé republice a myslím si, že to pití jeho souviselo hodně s tím, a myslím si, že právě ta Dana s tím svým pevným základem byla mnohem víc nějak stavěná na to přečkat tyhle ty těžké chvíle. Takže tak jednak prostě je to jasný i podle toho, že zemřela v 97 letech s úplně bystrou hlavou a to prostě není jen tak. To si myslím, že jako mluví opravdu, jako že to je prostě silný člověk, který umí zvládat tyhle věci, který se dožije takového věku v tomhletom takovém stavu. Ona byla opravdu jako do poslední chvíle si všechno pamatovala, měla neuvěřitelný úsudek, vtip, jiskru. Tam vlastně jako bylo vidět, že odchází to tělo, ale ta mysl byla úplně jasná. A myslím si, že ona tyhle ty těžké chvíle vlastně mnohem líp zvládala než ten Emil, jo. A že vlastně jako ona trénovala, věnovala se mladým lidem hodně, věnovala se sportu, jezdila na Slovácko, malovala kraslice, měla zahradu. Jako myslím si, že ona byla velice aktivní člověk a ten Emil najednou bez toho propojení s tím sportem a bez vlastně tohodle toho světa strašně chřadnul. Jo? Takže to, myslím si,
že vlastně jako Emil se celoživotně k ní vztahoval opravdu jako k někomu, kdo byl pro jeho život nesmírně důležitý a že si byl vědom její síly a její jako určitý nepostradatelnosti pro něj. No, tak tak. Dobře, že jsi to zmínila. Ona k tomu říkala, že když nesměl v 70. letech závodit a vrtal studny, tak to nezvládal dobře. Ona si uvědomila až později, jak moc trpěl a že ho to psychicky vlastně zlomilo. A to já jsem se chtěl zeptat, je to u toho osudu Emila Zátopka nebo manželů Zátopkových pro mě hrozně zajímavý element. Protože Zátopek uspěl v mnoha velkých životních výzvách, co se týče vůle, píle, disciplíny, kreativity. Je to mimořádně jako výjimečný člověk. V čem ale nedokázal uspět, je ve svém vztahu ke komunismu. To se mu asi dařilo i nedařilo. Těžko se to hodnotí v dnešní době, kdy si to člověk nemusí prožívat. Říká se, že nechtěl být nebo nebyl politický člověk. Neukazuje ale právě ten jeho život, že politika se skutečně týká, musí týkat každého z nás, že se jí nedá vyhnout. Tím pádem, že ta lekce pro dnešní dobu je, že za svobodu a demokracii skutečně má odpovědnost úplně každý, že se tomu prostě vyhnout nedá. Je to tak, hele, říkáš to, Jirko, úplně přesně. Tohle je vlastně přesně to, co jsem si já asi z toho příběhu odnesla nejsilněji. A já vůbec vlastně jako jsem daleka toho posuzovat nebo soudit, do jaký míry to nezvládnul. Samozřejmě prostě tam v tom jeho příběhu nebo jejich příběhu, i když Dana v tomhletom vlastně byla jako poměrně, tím, že byla víc v pozadí samozřejmě, tak ten tlak na ní nebyl tak velký. Tím, že měla původ, jaký měla, tak se jí spíš snažili uklidit. Ona jako vlastně v těch chvílích vystupovala poměrně jasně. My jsme narazili i na takový krásný interview vlastně po upálení Jana Palacha, kde Dana právě s Emilem oba dva mluví o tom, jak silně na ně dopadla tahle ta událost a Dana právě mluví o téhletý odpovědnosti, kterou máme všichni a neseme za to, v jaký společnosti budou vyrůstat naše děti. Myslím si, že Emil, u něj to opravdu bylo strašně daný, protože člověk se vždycky na to musí dívat v určitém kontextu. A kontext Emilova života byl skutečně ten, že se narodil do chalupy, kde žili v jedné světnici 10 lidí, opravdu chudě a velice skromně. Jeho otec byl jeden ze zakládajících členů komunistické strany Československa. Takže já si myslím, že Emil v 50. letech skutečně třeba věřil té ideje komunismu jako mnoho dalších lidí, jako mnoho dalších vzdělaných lidí, kteří v 50. letech byli přesvědčenými komunisty a potom vlastně prohlídli až potom 68. třeba se distancovali prostě od té ideologie. A Emil byl vlastně jako chytrý kluk, si myslím, ale neměl velký vzdělání a skutečně si myslím, že tím rodinným zázemím on byl formovaný tak, že ta myšlenka rovnosti je skvělá a je třeba za ní jít. Takže já si myslím, že on byl přesvědčený o tom, samozřejmě potom události kolem Milady Horákový poprav. To je prostě... Dana mluvila o tom, že se šíleně báli. Že prostě 50. léta byla doba strachu. A nikdo si nebyl ničím jistý. Tím, že skutečně docházelo k těm popravám a lidi byli zavíraní na celý desetiletí, prostě komunisti ničili rodiny, ničili celou tu zemi, tak si dovedu představit, že měl člověk obrovský strach. Já sama vůbec nedokážu říct, jak bych já obstála, kdybych se ocitla v takovéhle situaci, kdybych měla vlastně jako volit, jestli teda jít za pravdou, o který jsem přesvědčená a nějakým jako vyšším dobrem. Samozřejmě bych si přála
odpověď, aby ta moje odpověď byla, že jo, ale prostě mám děti a vůbec nevím, jak bych byla schopná jako stát na tom, v co věřím. Takže to si myslím, že bylo jako nesmírně těžký a pro mě právě bylo velmi inspirativní ten příběh. Mně se líbí, ono potom, když měl ten náš film Zátopek premiéru, tak se pak objevovalo spoustu různých debat právě na to téma, jestli vůbec oslavovat člověka, který několikrát morálně v životě jako klesnul nebo prostě klopít. Já si právě myslím, že to je strašně zajímavý a poučný. Já si právě myslím, že takovýhle příběhy jsou strašně důležitý. Ne proto, aby člověk soudil, ale aby se na ten příběh podíval a řekl si, jak se to událo a co je třeba dělat proto, aby se takovýhle věci neopakovaly. A musím říct, že já na to vlastně v dnešní době hodně myslím. Ještě teď okolo té Ukrajiny, jo, okolo těch událostí posledních dní a vůbec vlastně nějaký nálady, která vládne, o který jsem si vůbec nemyslela, že by se ještě mohla vrátit. Jo? Nebo vlastně člověk najednou se setkává v médiích s myšlenkama a slovama, o kterých si myslel, že už je nikdy nemůže slyšet. A přesto se to děje. Takže si říkám víc než kdy jindy, že je třeba slyšet tyhle příběhy, dívat se na ty příběhy, mluvit o těch příbězích, protože a ne tak, jako že si řekneme, tak to byl teda chudák, ale že si člověk představí ten kontext a zamyslí se nad tím, co je třeba udělat proto, aby už se nikdy nedělo to, že lidi, kteří jsou výjimeční v nějakém oboru, který vlastně s politikou opravdu nesouvisí, nemůžou dělat svoji práci pro svoje politické přesvědčení a pro svoje názory a myslet na to, že opravdu každý člověk, každý z nás je zodpovědný za to, kde žije, v čem žije, a tvoří svým životem prostě to místo, ten prostor, je to strašně těžký a vyžaduje to samozřejmě jako odříkání, protože když člověk jako jde za nějakou vyšší pravdou nebo jako za něčím vyšším, co ho přesahuje, tak to vždycky znamená, že musí si někam sáhnout. Prostě nejde to lehce. Musí být bdělej, je to opravdu složitý, jako svoboda a demokracie je opravdu strašně složitý nastavení. Ale zatím jsem nepoznala na světě žádný, který by mi přišlo lepší, kromě třeba nějaký osvícený monarchie. A to prostě to takhle je, že musíme skutečně o to dbát a naopak vlastně si myslím, že příběhy, jako je Zátopkův, pro nás jsou v dnešní době velice důležitý. Takže souhlasíš s tím, že je pro všechny možná dobrá výzva hledat v těch příbězích nejenom to základní, co je vidět, znamená třeba ty sportovní úspěchy nebo za Duklou tragédii, ale zkoušet tam hledat právě inspiraci pro lepší, kvalitnější, hodnotově kvalitnější život a společnost. Určitě, jako je pro mě jedním z důvodů, proč miluju tu práci, kterou dělám a proč mám ráda filmy, proč mám ráda divadlo, je právě to, že máš možnost zprostředkovat příběh, který na někoho zapůsobí a přijde se mu něco do života, co ten jeho život aspoň malilinko změní nebo bude mít na něj nějaký vliv, protože si myslím, že vyprávění příběhů je to, co lidi od pradávna dělali, aby si předali určitý informace, nějakou moudrost, nějaký zkušenosti a toto sebou samozřejmě nese. No, takže jo, jako já jsem o tom přesvědčená, že umění vůbec má tuhle tu moc a proto v něj věřím a miluju ho a snažím se v životě se obklopovat tím vlastně, abych se nějakým způsobem jako s těma příběhama setkávala a povznášela svoji duši. Když se bavíme o těch hodnotách, tvých hodnotách, tak jeden tvůj rozhovor má
titulek Na straně pravdy a lásky. Co to teda vlastně pro tebe znamená? Tohle pro mě znamená hrozně moc. Tohle pro mě znamená vlastně fakt asi jako nejvíc. Já kdykoliv přemýšlím o tom jako nejdůležitějším, co v životě je nebo co v životě máme, tak si myslím, že to je skutečně pravda a láska. A že to jsou hodnoty, pro který člověk nějak žije a pro který je třeba bojovat ne nějakým násilným bojem. Já jsem jednoznačně pacifista, ale jako práce za ně prostě, starat se o ně a mluvit o tom, pokud mám pocit, že někde jsou nějakým způsobem potíraný nebo umlčovaný, nebo vlastně jako musím říct, že celý ten můj příběh vlastně já jsem vnímala samozřejmě jako revoluci velice silně. Mně bylo 8 v té době. Mí starší dceři je 9 a vidím na ní, že to je prostě člověk, malý člověk, který vnímá velice citlivě všechno, co se kolem něj děje. Vnímá společenské věci, ptá se mě na to. Takže já zpětně vždycky, když přemýšlím nad tím, jestli jsem si to v průběhu života nějak nesidealizovala, nebo jestli ta vzpomínka ve mně nenarostla jakoby tím, co jsem se dozvídala později, jestli skutečně to byl pro mě takhle silný zážitek, tak když se dívám na tu svoji Františku, tak vlastně docházím k tomu, že ano, že jsem opravdu v těch 8 letech velmi silně vnímala, co se kolem mě děje. A samozřejmě to bylo dané taky tím, že mý rodiče o tom se mnou mluvili, nebo s náma, i s bráchou, že vlastně kolem těch revolučních dní se všechno změnilo, naše byly absolutně pohlcený tím a vlastně jakoby otevřeli to téma. Brácha třeba, který je o 10 let starší než já, tak už byl v těch rozhovorech s nima dál, ale se mnou se vlastně o těchhle těch jako věcech do té doby nikdo moc nebavil, protože si myslím, že měli i třeba určitou obavu, abych nevykvákala něco ve škole nebo aby mi to nezamotalo hlavu, ale vlastně jako tím, jak se to potom vyvalilo, tak se jako otevřelo i tohleto a naši mi jako vyprávěli vlastně jako celou anabázi Československa, svůj život, co to znamená pro ně, že se vlastně jako otevřela ta železná opona. A já si přesně pamatuju, že jsem v té době si říkala, to je fantastický. Takže teď je doba, kdy se prostě řeklo, že se děly ty věci špatně a teď už se budou dít navždycky dobře. A já to zažívám. No a vlastně teď, tou poslední dobou, strašně často si na ten svůj pocit vzpomínám a říkám si, jak to prostě nejde takhle, jak jsme my lidi nějak nepoučitelní, já nevím, proč to tak je, ale pořád se točíme v nějakých kruzích, pořád se to vrací. A je vidět, jak ta demokracie je strašně křehká a jak ta pravda se dá strašně snadno vlastně jako úplně překroutit, rozžvejkat a předhodit v úplně jiný podobě. A vlastně spoustu lidí tomu věří a člověk tím to ani nemůže mít za zlý, protože prostě ten kontext jejich života je doved do situace, kdy to tak je. Ale myslím si, že prostě opravdu jako není přece větší hodnoty, než je pravda a láska. Takže já jsem vlastně úplně šokovaná tím, že nastala doba, kdy je tohle, kdy tohle jsou vysmívané hodnoty a kdy v určitý části společnosti vlastně je pravdoláskař, nadávka nebo pejorativní výraz pro někoho, kdo je prostě blbej, naivní, mimo, pitomej. Já tohle vůbec nejsem vnitřně schopná akceptovat a jako pracuju sama se sebou v tom smyslu, abych necítila zlost, nebo protože nechci, opravdu jako nechci se nechat chytit na háček zloby a nenávisti, ale je to pro mě jako bolestivý tohle to sledovat. Došla jsi i k nějakému vnitřnímu jako vysvětlení, proč už vlastně jenom slova nebo hodnoty, hesla typu láska a pravda musí zvítězit nad lží a nenávistí lidi štvou?
Máš nějakou teorii? Hele, myslím si, že tak samozřejmě to je jako mnoho a mnoho různých příběhů, jo, který každý z nich je jiný a každýho člověka to dovedlo do takového postoje prostě z jiných důvodů. Ale jako obecně si myslím, že to je fakt nějaká jako zloba nebo prostě nějaký pocit frustrace, vyčlenění, pocit, že vlastně jako určitý cynismus. Jako myslím si, že z takovýchhle pocitů to vzniká. Jako proč do takových pocitů ty lidi dojdou, to jsou právě už ty jednotlivý příběhy, ale myslím si, že to vlastně, že to je opravdu takový háček, který pak člověk chytí a je strašně těžký se z něj dostat jako zpátky, no, jako pro rybu, že jsi tam prostě zaklesnutý a už to potom jako plodí vlastně to, že tě jako dráždí jako jenom slova, který pojmenovávají nějaký jako dobrý hodnoty, možná z nějakého takového vnitřního cynismu nebo určitýho rozčarování nad tím, že vlastně ten život je tvrdý, nespravedlivý. Proto si myslím, že je strašně důležitý a snažím se o to s menší, větší úspěšností ve svém životě, aby člověk vlastně, ať se děje cokoliv, jako v tom vnějším životě, ať se člověk nalézá kdekoliv, aby měl pořád k životu kladný vztah, protože si myslím, že to je strašně důležitý jako právě proto nechytit se na tenhle ten háček, který mě děsí. Jako nenávist je opravdu emoce, kterou nerada pociťuju, nechci pociťovat. Ty jsi skautka, jedno dítě máš ve skautu, druhé v pořadníku do skautu. Někteří lidé možná mají pocit, že se skaut týká jenom dětí. Myslíš ale, že třeba taková hodnotová výchova může dát člověku něco na celý život? Jak to máš ty? Ovlivnil tě skaut? Jednoznačně. Ovlivnil mě velice. Myslím si, že tohle je nesmírně důležitý a že právě tenhle ten, jakoby přijmout to, že já v mých silách je konat něco pro určitý vyšší princip a vyšší dobro, to je strašně dobrý si v životě připomínat a vyrůstat v tomhletom povědomí. Jo. A to je prostě jeden ze základních pilířů skautingu a skautu. A já teda musím říct, že jsem vlastně ve svém milovaném oddílu Javor tohleto teda zažívala velice silně a že ačkoliv jsme jako děti tyhle věci nepojmenovávali nebo neverbalizovali, tak to tam bylo vlastně velice silně přítomný prostě v tom, co jsme dělali, čím jsme se zabývali, jak jsme se k sobě chovali, že jsem tam zažila jako velký pocit vlastně sounáležitosti a i samozřejmě jako těžký chvilky, kdy prostě na těch táborech opravdu to byly jako občas krutý podmínky a člověk si sáhnul do určitých svých rezerv nebo posunul nějaký svý vnitřní hranice, což se mi samozřejmě v tu chvíli, kdy jsem je posunovala, velice nelíbilo, ale zpětně to hodnotím vlastně jako strašně důležitý, protože my jsme zvyklí žít opravdu v době, která je k nám velice milosrdná a na rozdíl třeba od našich babiček a dědečků se potýkáme s nějakýma zásadníma těžkostma. Samozřejmě někteří z nás jo, to nechci říkat, že dneska nejsou lidi, který trpí nebo prostě žijou v těžkých podmínkách, to bez pochyby jsou. Ale celkově si myslím, že to nastavení je vlídný a že vůbec není špatný jako dítě dostat se do určitý nepohody ve smyslu ne vnitřní nebo vztahový, ale jako v tom, že prostě zažiješ mokro, zažiješ to, že pro kamarády musíš něco udělat, zažiješ to, že i když se ti nechce, tak prostě jdeš a je potřeba zapojit se do kolektivu a společně něco vytvořit. A to všechno ten skaut přináší a to všechno věřím, že je strašně důležitý pro vývoj člověka. Promiň, já se budu muset vysmrkat. Já cítím, že mi teče nudle, já mám zánět dutin, takže se omlouvám tady za tuhle nevyžádanou chvilku vám všem.
v pořádku. Otázka, která s tím určitě souvisí, je, že jedno z témat, o kterém ty veřejně mluvíš, je vlastní sebereflexe. Co je pro tebe důležité, aby to člověk uměl vyváženě? A myslím si, že můžeme to vztáhnout i k tomu, jak jsi říkala, jestli člověk má vlastně rád svůj život a pak je schopný možná dávat víc důraz na pravdu a lásku, anebo člověk možná je frustrovaný a nemá rád svůj život a pak směřuje k tomu háčku té nenávisti, jak jsi to popsala. Sebereflexe, jak to dělat dobře, jak to děláš ty? Nevím. Snažím se. Já prostě jdu metodou, aplikuju metodu pokus omyl a samozřejmě ta sebereflexe někdy jako přichází zpětně, nebo ty máš v nějakou chvíli pocit, že v ní jsi, že reflektuješ to, kde jsi, co děláš, jak se chováš, co říkáš. A potom to nahlídneš jako z určitýho odstupu, doby a jinýho kontextu, ve kterém se ocitneš a vlastně si říkáš, tak to jsem teda byla úplně, úplně vedle. To přece jako, to jsem si vůbec neuvědomila, že způsobuju to a to. Takže to je jako těžký téma, nebo je to strašně těžký zachytit, ale základně věřím, že je důležitý prostě být stejně tak, jak jsme mluvili o těch vztazích a o tom nějakým otevřeným kontaktu a té lásky plný otevřený komunikaci s ostatníma, tak si myslím, že je strašně dobrý udržovat tenhle ten vztah i sám k sobě. To znamená být se sebou vlastně neustále v nějakém dialogu, umět se pozorovat, což je teda věc, kterou se učím, která mi zatím nejde ještě úplně dobře, ale jakoby v určitých chvílích, když se dostávám do nějakých emocí, mám nějaký pocity, tak jim třeba úplně nepodlehnout, nenechat se jima unést a jenom jako pozorovat vlastně sebe, proč se mi to děje, co to způsobuje, jaká je ta moje reakce, jako a potom to prostě nějakým způsobem jako sama se sebou zpětně probírat. No. Takovýhle nějaký vnitřní dialog samozřejmě i nad tématy, které člověku nejsou příjemný. No. Tam je to nejsložitější. Jo. Jako zhodnotit takovou nějakou běžnou situaci jde celkem snadno, ale jakmile se člověk dostane do nějakých nekomfortních pocitů, tak potom to jsou vlastně jako často nějaké věci, které jsou hluboce zasunuté, které vlastně můžou být určitý traumata, které tě potom jako právě vedou k tomu, že nereaguješ na věci úplně přiměřeně nebo otevřeně nebo harmonicky, tak tam to vždycky bývá jako nejtěžší, no, ty bolestivý místa. Ty někdy popisuješ, že díky těm rolím musíš jít mimo komfortní zónu, někdy víc, možná někdy míň. Je to možná jeden z klíčů, abychom se neuzavřeli prostě do nějaké svojí bubliny, do krunýře, ale naopak se zkoušeli jít mimo komfortní zónu, pak ta sebereflexe přece jenom je snadnější. Jako to herectví je v tomhletom úplně skvělý, protože mě vlastně umožňuje fakt se vydávat do míst, kam bych se já normálně třeba nedostala, jo? A zabývat se tématama, který by mě, protože ať chci nebo ne, tak samozřejmě v určitý bublině se pohybuju. Prostě člověk inklinuje k tomu obklopovat se lidma, který mu jsou milí, se kterýma mu je dobře. Stejně tak v práci hledáš prostě lidi, který směřují za těma stejnýma cílema, který máš ty. Takže jako ať chceš nebo ne, tak ty tlupy a ty bubliny se vytvářejí. A musím říct, že vlastně jako to hraní a ty role pro mě v tom jsou nesmírně osvěžující a mám to hrozně ráda. Je to jedna z těch věcí, která mě na té práci strašně baví, že ti to umožní fakt se vydat do míst, kde by si normálně za jiných okolností asi jako nebádal, nepátral. A v ideálním případě si myslím, že herec by právě měl zůstat vždycky jako otevřený. A i tím, že ty vždycky potřebuješ, pokud máš někoho hrát, tak vlastně ho vnitřně nějak potřebuješ přijmout, že jo, nebo pochopit jeho motivace,
tak jako je to, jako vede to člověka jako k určitý otevřenosti vůči různým tématům. To si myslím, že je dobrý, ale v zásadě je úplně jedno, jestli jsi herec nebo doktor nebo prodavačka nebo uklízečka, ale vlastně jako zůstat čerstvý a otevřený vždycky souvisí jako s tebou a s tvojí životní cestou. No. Máme posledních 5 minut, tak asi poslední dvě otázky. A mě by zajímalo, když jsi jednou z nejvýraznějších osobností v českém filmu, teď zažíváš si taky nejen obdiv, ale a úspěch, ale i nějaké hejty a nenávist, nějakou menší, větší. Otevřeně se mi to stalo málokrát. Jo, bylo to spíš takový jako formě, že na mě někdo někde hulákal něco na ulici. Ale to se mi opravdu stalo tak jako jednou, dvakrát v životě, myslím. Ale já si myslím, že v tomhletom ten internet je prostě jako prostor, kam lidi jako vyhazují tenhle ten hnis. Že to je prostě místo, kde se vlastně jako, a ono je to strašně jednoduchý, že jo? Mě teď říkal můj kamarád nedávno, že taky někde jako vypliv, že prostě četl nějaký zprávy, asi to bylo spojený s prezidentskou kanceláří, mám pocit, a že taky někde jako uplivnul takovou jedovatou slinu, která pak samozřejmě rozpoutala pod tím příspěvkem zase další jako diskuze a některý mu nenávistně odpovídali, některý naopak jako psali, že má pravdu, že to vystih. A říkal, že to udělal poprvé v životě a že byl úplně šokovaný z toho, jak je to jednoduchý. Že to fakt je prostě strašně jednoduchý. Protože jít za někým a otevřeně mu jako projevit nějakou svoji jako nelibost, to vyžaduje nějakou sílu. Jo? I když je to třeba negativní, tak ale stejně člověk, jako je to prostě svýho druhu odvaha, že někoho konfrontujete jako se svýma upřímnýma pocitama. Ale ten internet je prostě, tam to tak jako hodíš, no? Tam to tak opravdu jako odplivneš, ublinkneš a to samozřejmě znamená, že to prostě strašně moc lidí dělá. A tam si myslím, já vím, že kdysi jsem nějak jako četla nějaký ty komentáře pod článkem a když jsem to zažila poprvé, tak mi bylo opravdu úzko, jo. Úplně jako jsem propadla jsem a říkala jsem si, tak mě ty lidi takhle mě nesnáší, ježiš, takovýhle nenávist já budím. A pak jsem ale zjistila, že vlastně tyhle ty komentáře jsou úplně stejně pod článkem v podstatě téměř o čemkoliv, o komkoliv. Samozřejmě, že já jsem jako vzbudila velkou vlnu tím klipem Přemluv bábu, který jsme natočili vlastně s Petrem Zelenkou a Jirkou Mádlem před dlouhou dobou a já bych ho třeba dneska už vůbec jako nedělala nebo udělala jinak, ale prostě tehdy v tom tehdejším kontextu mýho života jsem to považovala za nějakou jako věc, která je potřeba jako přinést prostě tohleto téma. A tak tehdy asi jsem se setkala s takovou jako největší vlnou a vlastně si myslím, že tohleto se se mnou nějakým způsobem jako táhne. A samozřejmě potom ty reakce často jsou i napojený na to, že jsem holka a že jsem Syřanka na půl. Jako často se to tam objevuje, vlastně tenhle ten kontext můj. Ale jako s otevřenou nenávistí v tomhletom smyslu jsem se vlastně nesetkala. Jenom s touhletou virtuální. To je dobrá zpráva, určitě. Tak můžeme společně povzbudit všechny lidi, aby si dali pozor a trošku přemýšleli, co píšou na internet. Poslední minuta a poslední otázka. Ty jsi byla jednou z tváří kampaně Hatefree týkající se společnosti bez nenávisti. Co si myslíš, že může každý sám za sebe udělat, aby takové Česko skutečně bylo? Já jsem přesvědčená, že je potřeba zaměřit se na ten kus, na který dosáhnu. Jako na ten kus svýho života, na který můžu. Proto já mám tak strašně ráda hate-free culture, protože mě to neuvěřitelně inspiruje. Ty příběhy, které vy přinášíte, se kterými se člověk setkává, jsou tak
pro mě nadějeplný. A jsou to většinou tyhle ty malý příběhy, že někde někdo v kavárně se dozvěděl, že servírka se ocitla v situaci těžký životní, uspořádal sbírku. Vlastně jako tohle jsou věci a příběhy, které mi přináší do života spoustu naděje. A snažím se je já sama aplikovat, to znamená snažím se dělat ty dobré věci ve svém okolí, který prostě můžu. Jako to, co vidíš, to, co můžeš, na co dosáhneš. Protože samozřejmě člověk, společnost nemá moc ovlivnit celou a jsou to jako malý krůčky, ale já věřím, že tyhle ty malý vlny ze zdola jsou strašně důležitý. Děkuju. Na závěr mám jeden citát od Dany Zátopkové. Pokud člověk může říct, že žil, jak mohl a snažil se být dobrý, může být spokojený. Myslím si, že cokoliv dobrého hodím do éteru, časem se mi v dobrém vrátí. Být dobrý se vyplatí. Marto, já ti moc krát děkuju, že jsi tady byla dneska s náma. Se s vámi, kteří jste se dívali, se loučíme a budeme se těšit na viděnou u dalších Hate Free Talků. Hezký večer. Děkuju vám moc a pokračujte dál. Je to důležitý. Díky. Dobrou noc.